Jan Kraus stojí za největší talk show u nás. A v jeden moment jí sledovalo přes 1,5 milionu diváků. Neobešlo se to ale bez kontroverze. Krausova cesta k úspěchu rozhodně nebyla jednoduchá a udržet si pozici, do které se dostal, je náročnější, než se může zdát. Jak své největší problémy dokázal překonat a proč i přes svou klesající popularitu navždy změnil českou televizi. Jan Kraus se narodil do rodiny, kterou vychovával pár Božena a Ota Krausovi. Krausi už od dětství byl velice blízký se svým tátou a obdivoval ho jako jednoho z mála přeživších tábora v Osvětimi, kam byl za druhé světové války deportován kvůli svému židovskému původu. Jan Kraus se už od svého dětství věnoval dabingu a herectví v divadle. V tu dobu byl Krausův začátek šílenější, než si dost možná myslíte. V 80. letech se oženil s Janou Pehrovou, se kterou nejenže měl dvě děti, ale především s ní začal svou podnikatelskou kariéru. Jeho prvním biznesem byla výroba a prodej keramiky. Na první pohled se to nemusí zdát jako něco náročného, ale za dob socialismu začít jakékoliv podnikání bylo neuvěřitelně komplikované. Sám si musel vše opatřit, jelikož podnikatelů v tu dobu moc neexistovalo a nedařilo se mu sehnat spolupracovníky, kteří by mu na začátku pomohli. Dokázal si tak sám obstarat pec a keramickou hlínu. Nastudoval co vše musí splňovat, aby mohl podnikat, a vymyslel, jak legálně obejít 75% daň, kterou v té době podnikatelé museli platit. Když se konečně dostal přes všechny potíže, tak vyrobil svůj první produkt. Keramický medailonek. Pražské podniky chtěli otestovat, zda o keramické medailonky bude zájem, a objednali pouze 30 kusů. Ostatním se to zdálo jako prohra, ale pan Kraus je sám všechny vykoupil za jeden den. Obchody si tak mysleli, že o medailonky je obrovský zájem, a krátce na to nakoupili několik tisíc kusů. Podle Krause zboží ve skladech prodejen leží dodnes. Tímto krokem si Jan Kraus otevřel dveře k další výrobě, díky čemuž zaplatil všechny půjčky, které si na začátku podnikání vzal, a stal se nezávislým, což pro něj od začátku bylo cílem. Během podnikání se stále věnoval herectví. Do roku 1989 se objevil ve více jak 75 rolích. Mezi ty nejznámější patří role ve filmu Což takhle dáci špenát, Dívka na koštěti nebo Krakonoš na lyžníci. Bylo to právě tady, kde se Krausův život začal zásadně měnit. Kraus po sametové revoluci odjel do USA. Když se v 90. letech vrátil, tak několik let opět podnikal. Ovšem tentokrát jako daňový poradce. I přesto, že se mu podnikání osvědčilo, tak ho život stále vedl zpět k divadlu a herectví. V roce 1995 tak napsal svou první divadelní hru Na hniličko a vyzkoušel si i režii filmu Městečko v roce 2003. Jedná se o absurdní komedii o období přelomu totality a nové demokracie. Jako herec například dokázal zazářit i ve filmech jako Černí baroni nebo Gimple. V té době ale ještě nikdo nevěděl, že se Kraus brzy stane českou celebritou. Už delší dobu plánoval založit vlastní talk show a moderovat jí. To se taky stalo skutečností v roce 2004. Spolu s Českou televizí začal natáčet pořad Uvolněte se prosím a show měla mnohem větší úspěch, než kdokoliv čekal. Pořad lámal rekordy a povědomí o Krausovi se začalo šířit. Byl známý pro svůj rýpavý humor a skvělou improvizaci. Koncept pořadu byl celkem jednoduchý. V každém díle Jan Kraus vyspovídal tři hosty. Živá kapela, ve které účinkoval i jeho syn David, doprovázela rozhovory s zvukovými efekty. Show jste mohli zhlédnout buď naživo v pražském divadle Ponec, kde trvala zhruba hodinu a půl, nebo na televizních obrazovkách České televize ve zkrácené 45-minutové verzi. Poté se ale v roce 2010 stalo něco, co nikdo nečekal. Pořad i přes obrovskou popularitu skončil. Důvodem byly spory mezi Janem Krausem a Českou televizí. Není ale úplně jasné, co k tomu vedlo. Kraus se dodnes netají tím, že Českou televizi nemá v lásce. Nicméně o nedostatek práce se nemusel obávat. 3.9.2010, méně než 3 měsíce po odvysílání posledního dílu Uvolněte se prosím, byl odvysílán první díl show Jana Krause. Vysílání proběhlo na konkurenční televizi Prima, která pořad 1:1 předělala. Formát zůstal stejný. Jeden díl, tři hosté, živá kapela
kapela a možnost sledovat talk show živě v divadle. Zdálo se, že Krause nikdo a nic nezastaví. Avšak ani na televizi Prima se Jan Kraus nevyhnul problémům. Na jeho rýpavý humor si už diváci sice zvykli, ale občas to přehnal. Jeden z jeho více kontroverzních přešlapů se stal v roce 2019, kdy si do své talk show pozval nejmladšího držitele ceny Českého lva Jana Uhera. Mladého 14-letého herce, který neměl se showbiznesem zkušenosti. Kraus ho kritizoval za to, že na jeho otázky odpovídal velmi stručně. Ano. Ano, no. A hotovo. Aby se takový strohej, čověče. Pouze pár minut věnoval jeho herecké kariéře a po zbytek rozhovoru se jen bavili o veřejné dopravě v hercově rodném městě na jihu Moravy. A teďko důležitá věc, Honzo. Ta kolej vede z horního do dolního. Z horního na dolní se chodí pěšky. Z horního na dolní se chodí pěšky, ale když tam přijede vlak, tak tam musí jít kolej někde. Ale ono to nejvede, jak bych to teďka. To jede pouze do Brna. Já sem dám skleničku, to je horní. Problém s častým zasekáváním u jednoho nepodstatného tématu se v Krausových rozhovorech kritizuje často. Fanoušci se k tomuto dílu vyjádřili dost negativně. Chudák kluk. Čekala jsem, že bude klást otázky na jeho osobu, koníčky, co dělá ve volném čase a tak dále. Ale on se ho pro boha ptá celou dobu, jak u nich ve vsi jezdí vlaky a jak se jmenují autobusové zastávky. To je ostuda. Sice se kluk držel úžasně, všechna čest, ale Kraus by se nad tím měl přinejmenším pozastavit. Nicméně oba si z celé kauzy udělali srandu, když Jan Uher o týden později uvedl začátek Krausovy show. Dobrý večer, děkuji úctivě. Prý tady údajně Jan Kraus ponížil a zesměšnil 14-letého mladého kluka. Ono to možná bylo naopak, když jsem popisoval naše horní a dolní nádraží a on to chudák nepochopil. Což jste tedy mohli vidět v minulém díle? Já bych se jenom zeptal, jestli mě to teda necháš ještě jednou, že bych si to zkusil. Tak díky moc krát a měj se hezky, třeba se tu zase. Dobře, dobře, dám vědět. Jo? I přes pozitivní zakončení to bohužel nebyla poslední Krausova kontroverze. Na konci roku 2022 jeho pozvání přijala moderátorka Tereza Pergnerová, která je známá svým silným příběhem. Zbavila se závislosti na drogách, díky čemu dodnes mnoho lidí inspiruje a pomáhá jim. Jan Kraus během rozhovoru narážel na její minulost a žertoval. To samo o sobě by nebylo problém, kdyby sama Tereza na začátku neřekla, že doufá, že se o její minulosti v rozhovoru nebudou bavit. Vy máte součástí té historie, že jste teda byla na drogách? Trošku jsem teda doufala, že dneska třeba se k tomu nebudeme vracet, ale... To se tak v životě stane, že něco je vaší součástí. A já vím, a teď se na tom zasekneme. Já se na tom nezaseknu tady, já tak mám takový krátký speech, no. Tak jo. Že člověk je s něčím spojený a je vždycky divný, když o tom nemluví, je to horší, než když k tomu řekne třeba takovýhle prostý věty, jako vy teď, že zas to bude probírat. My to probírat nebudeme, tam není co probírat, to bylo, už to není, ne. Mnoho diváků se na sociálních sítích k tomuto dílu vyjádřilo kriticky a Terezu podporovalo. Teresko, mám vás moc ráda, ale musela jsem přepnout na jiný program. Vadilo mi, jak se pan Kraus na začátku opět ptal na minulost. Nebylo mi to příjemné a už si myslím, že je to zbytečné. Jste skvělá žena. Tím, s jakou noblesou jste to Terezu zvládla, jste pana Krause zcela překonala. Nikdy jsem úplně jeho humor, kdy útočí na ostatní, nemusela, ale toto bylo nepřípustné. I skrze to, že diváci byli nakloněni na straně Terezy, tak jí to nebránilo v tom, aby se Krausem nenechala nijak vykolejit a zastala se ho. Pan Kraus má osobitý humor a já osobně se vždy jdu do jeho show otestovat, jak na tom jsem. Byly reakce k těmto přešlapům zbytečně přehnané? Záleží, koho se zeptáte. Mohl celou situaci Kraus jakožto moderátor zvládnout lépe? Pravděpodobně ano. Ovšem je poměrně obdivuhodné, že po 20 letech moderování jsou toto Krausovi největší přešlapy. Od pořadu Uvolněte se prosím se sledovanost Jana Krause značně snížila. V jeho nejlepším období na České televizi přesahovala hranici 1,5 milionu diváků. Každopádně se nedá popřít, že i přes větší současnou konkurenci si show Jana Krause svou pozici drží skvěle a stále patří do špičky českých pořadů. Těžko říct, zda se Krausovi podaří dostat na tu sledovanost, kterou jednou měl. Televize mezi mladší generací už není zdaleka tolik oblíbená a celý koncept talk show z drtivé většiny stojí a padá na hostech. Proto je otázkou, zda po těch letech má Kraus ambice do své show dostat nějaká slavnější nebo kontroverznější jména. Můžeme se pouze nechat překvapit tím, jak se jeho cesta bude vyvíjet dál. Pravděpodobně se dá ale s jistotou říct, že si ho většina národa bude pamatovat jako průkop českých televizních talk shows. Budu rád, když zvážíte odebírání tohoto kanálu a vidíme se zase někdy příště.